Laser show Aquapalace Praha v Čestlicích. Právě tak. Ve 22 hodin. Jdeme na to. Jo, ona ještě takhle teče, zůstala ta voda. Ale už ty krávo. Ale. Je to pro, jako, o, z té vody, jako. Au, moje oči. Silný jak voda. Jo.
i kouřák. To je krásně malý. Wow. Prak ten tobogán. Tak to byl hukot. To bylo hustý. Tak to bylo hukot.